Ahoj, jmenuji se Majka a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Dneska se tady společně podíváme na AMX 1390. Je to devítkový light, jsme v desítkách, ale zároveň ve osmičkách. Takže ten prostředek tak jako ideální, tři artinky. No, víme, že do lightu to samozřejmě umí bolet. A podíváme se taky po dlouhé době na jiný light než prostě Ebra a podíváme se tady prostě na 1390, která má prostě své kvality. A i když víme, aspoň za mě teda, že Ebr tady prostě hlavně v desítkách vládne, co si budeme prostě povídat, Ebr prostě jako vládne těm lightům, tak furt si myslím, že 1390 nebo AMX 1305 je pro mě jako možná jako víc zajímavá, víc se mi líbí. Je to takový prostě... Za mě určitě zábavnější, Možná je to, právě i tím zásobníkem, že někde prostě jako přijedete, můžete vycákat do boku. Jo, rozumíte. Tak tady samozřejmě se snažíme spotnout, ať už ty, co přejíždějí do naprotější křoví, kde samozřejmě to, nebo tady vidíte prostě ty hevinky, které by se tak jako mohly někde jako zjevit a hledáme takovou tu zatoulanou duši, kterou by tady někdo mohl krásně nastřílet. Vidíme teda, že jsme včetně s Úděsem. Úděs stojí za námi, takže vlastně čekal na ty spoty, kterými bychom mu tady dávali a on by to tam samozřejmě krájel. Tak, tady se objevila T-44. Za letu jsme mu tam poslali, pěknou. Ještě máme tři, tak uvidíme, a vypadá to, že si po něm... Ne? Chvilku to vypadalo, že si pro něj teda jako pojedeme. Možná, jo, vidíš, tady jedeme s kolegou a že se ho určitě podáme. Fred se na něj začne samozřejmě točit, protože se ho spotne, jenomže on si vybírá, že projede proti nám, takže my si ho tady dáváme na střední kolečko. Bohužel nám samozřejmě dává, vybral si samozřejmě ten nejjednodušší možný cíl a to je samozřejmě Lighta. Já bych asi udělal to samý a věřím, že vy také, že pokud byste viděli, že na vás jede nějaký devítkový metko, tak se rozjedu po tom Lightovi. No, okidoki, dokonce teda i Artinka se hlásilo o slovo. A dobrý, tak jsme tady ve dvou zlikvidovali T-44. Vidíme, že nalevo vůbec nikdo není. Takže my tady se... Ale tady kamarádu. Samozřejmě spotli. Jo, spotli, teď to přijde, ale vidíte, že se nás nevšímá. Možná teďka Leopard se nás všimnul. Doufám, že to nesíhne. Dobrý, koukal už naším směrem, ale nesíhá to, že tady jsme na otevřený ploše. A tady by to samozřejmě mohlo neskutečně bolet. Vypadá to, že 263. A krásně tady vidíme do bůčku toho Leoparda. Byla mu vidět kus prdele. Dobrý, ještě další prdel jsme mu tam dali. Už na nás kouká, teď už to jako není dobrý. Bohužel teda nás Úděs dostává taky, když se na to podíváte. Je to 3-3 a stojí z té levý části, to tam prostě jako přijíždí, protože co? Náš tým tam absolutně nebyl. My se teda rozhodujeme jet dopředu, nic jiného nám možná v tuhletu chvíli nezbývá. Možná je to taková ta jenom čirá zoufalost, že prostě hele, já prostě někam jedu. Tak tady je teda naše Gčko, pozor, Škorpion. A vypadá to, že ta T10 se tam na něj otáčí. Jo, asi se vrací, dostal tam ránu. A hele, tamhle M40, dobře. Pojdička, ještě tam dostal. A teď to chce jít, ale teď kudy. Hele, pozor, nezapomeň, že 140 se vrací. A tady někde bude i tata, jej, dobrý den. Tohle to jsou manévry, kdo prčit, vůbec nevím, kde má předek, kde má zadek. Víte, že se snažíme na to zadní kolečko a tak se jako povedlo, že nám pomohl ten Škorpion, ale 140, která tam drandí na to Škorpiona, takže musíme si dávat samozřejmě jako velkýho majzla, navíc přebíjíme, je to 7-7 a má to ty energii, že jo, zatím teda 16 damage, 2 kilíčky. Tady je ta 263, budeme mít nabito, vidíte, že teda je úplně obačně, ještě teda vystřelnej, zkoušíme na to přední kolečko, povedlo se, ještě tam přiletěla Artinka, no a to nám krásně pomohlo, že ho můžeme típnout, velice krásný třetí kilíček, přes 2000 damage a je to tam, to bylo dobrý, že ho někdo prostě jako nastřelil, naš Škorpion tam stále žije proti té 140, to je velice krásný, tady je Leopard, takže samozřejmě rychle zbořit tady stavení. A možná přebít a vidíte, že koukám, sledujeme kam kouká, koukal úplně jinam, to znamená, že přebít a zkusit ho zmasakrovat. To se tak děje, jedna, bylo by dobrý nedostat, druhá, nechali jsme mu jedno hápko, pojď, skvělý, než zareagoval, tak jsme ho típli, ale tam velká škoda, že jsme mu nechali jedno hápko, tam jsme to měli kousíček na to, aby nás trefil. Nakonec ta 140 si poradila se Škorpionem, ale tak to se tak jako občas děje, no, že se to tak jako prostě stává. No,
proti nám zbývá, zatím teda dostane asi přes prdel to naše VZ to. Jo, teďka právě umírá, už tam toho bylo opravdu hodně. A my teďka jsme zbyli proti pěti, z toho teda jedna Artina. A ne, pardon, ještě tam Grill, omlouvám se, vůbec jsem si toho Grilla nevšiml, ještě tam teda bojuje náš Grill. A my se snažíme teda najít Artinku, to si myslím, že je velice, velice chytrý. A pozor, dobrý den, jedna rána a druhá rána. Skvělý, zničili jsme Artinku, pátý klíček, 3000 damage. No a teď to prostě hrát na ten co největší možný distance. Co tam máme? Viděli jsme, že tam byla IS-3, která byla, myslím, na ránu, jestli se nepletu. 140 už si nepamatuju a ostatní si prostě také nepamatuju. Každopádně, my jsme si vlastně vůbec neřekli nic k tomu dělou. Vidíte, že to má obyč APC-ka, lepší APC-ka, alfička 240, 205 pene, anebo 248. Což samozřejmě není vůbec žádná hitparáda, obzvlášť, když se podíváte, co stojí proti nám. Tak, tady krásně ve křovíčku a chci toho pořádně nakrmit. Ale tady v tom nás samozřejmě si spotne. Aj, dobrý, ale nedostali jsme tu ránu, to bylo velice podstatný. Škoda, že jsme ho nenakropili ještě tou druhou, bylo by to pro nás velice, velice zábavnější. Tak naznačili jsme, že ujíždíme, ale já si myslím, že stále jsme svítili. Takže to je ten manévr, který jsme chtěli udělat, tak otázka. Myslím si, že jsme stále ještě svítili. Takže jdem na to. A chvilka překvapení, výborně jsme ho dali, širotou bučku, nádherný surprise. Velice krásný surprise. No, šestý klíček. Nakonec nám teda naše taktika vyšla, to bylo fajný. To burák nebo IS-3 kepuje, nemyslím si, že zase tam dopracovala ještě ta E-3. Která mimochodem jako bude jako velký problém, pokud ho nenajdeme na nějakém openu, ale když se podíváte na tuhle mapu, tak tady jako větší pravděpodobnost toho, že bychom ho mohli na tom openu odchytnout. Na ty potřebujeme nějak fikeně, ale dobrý den, je tady teda budák, netrefil nás, to znamená, že máme šanci, skvěle, tohle to bylo velice prima, že nám nedal prostě za ty 360, co on má samozřejmě alfičku, umí dát i za 4 kila, takže buďme rádi, že, to je skvělý. Tak, přebíječka. Možná bych to chtěl. No, počkej, ten čas ty vole zase jako plyne. A nebo, jenže zase jsme tam nepíkli, on tam někde nás samozřejmě nečuměl, že jo, E3. Nazár! Takže hele, krásný, tohle to je jako dotažený, on se netrefil na to přední kolečko. Na ani druhá rána neprošla, ta první byla hodně rychlá a zběsilá, to chápu. Ale ta druhá, ta už byla prostě dotažená na to přední kolečko. Prostě klasická IS-3, která ti umí prostě potrolit. Ale dobrý. My jsme ho vytlačili, on se bojí. Teď uvidíme, co. Já vlastně popravdě řečeno vůbec nevím, co by mě v tuhleto chvíli asi napadlo. Fakt jako vůbec. Vůbec nevím. Já bych asi jel. Já vlastně nevím, kam bych jel. Možná bych jel na to J2, někde tam bych se jako zašel a zkusil to coverovat z druhé strany, těžko říct. Vypadá to jako, že chceme možná jako odchytnout tu E3, což jakoby asi dávalo smysl teďka, když na to koukám. Ale popravdě řečeno, já bych vůbec nevěděl, co dělat. Jestli se rozjet proti tomu ISu, vím, že tam je prostě velká pravděpodobnost, že zadem jede ta E3, že jo? Takže samozřejmě tohleto je. Snažíme se jako píknout tak, aby jsme eventuálně pod těma vagonama něco spotli, čekali jsme na Bňoura, jestli náhodou něco nespotneme s tím Bňourem a znovu kepuje. Otázka je, teď už si myslím, že by tam i dofrčela ta E3. Takže pojďme, zkusíme celý zezadu, anebo v rámci dobrých vztahů mezi jako enemy a námi, tak možná E3 může být AFK. Ne, dobře, není AFK, vidíme, že už přibylo čísilko v tom kepu. Takže co teď? E3, jedna. Ty vole, pojď, dobře. Výborný. Ty vole, ale rychle, zaj. Teď po nás pojede samozřejmě ta E3. DJ, nebo Dr. Mixer. Ale skvělá práce, že jsme teda típli to ISO. Tohle bylo pěkný. A tady bych teďka naznačil, jo. A možná bych to objel úplně celý a vykoukl bych z G4. Už je tady otázka, jestli nás tady spotne při to. Budeme doufat, že ne.
Dobře, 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 jo, ale myslíme stejně, jsme stejně napojený. Krásný 4,5 a 8 kilíčků. A prostě jenom ať nekouká naším směrem. Možná bych se otočil a nacouval tam, abych měl potom manévro. Přísám bohu, že jsem na to nekoukal na tebe, já na ně nekoukám dopředu, prostě jenom jsem dobrý hráč. Kamu, kde seš? Jo, přes to křoví, pojď. Yes, jedna. Kolečko, druhá, jo, povedlo se, je to tam. Nejenom, že my nemáme na ten klip, do prdele, takže ještě, já to je škoda, ale krásně jsme si ho tam, krásně jsme mu dali překvápku. Pěkný, no ale teď co, že jo? A teď to možná celý úplně v oběd a vykonu právě z toho J3, teoreticky. Opatrně, ale mě se tady nepřevrátí teďka, kamaráde. Furt je to o té jedné ráně té E3. No, tyjo, děkuju pěkně. Velice chytrý, velice hezký. Jak se tady jako popojil přes to křovíčko, aby jsme se ho spotli. Pak najednou to taky bylo, jo, je bokem jedem. Yes, 9 kilíčků, škoda, že nám tam někde utek ta desítečka. To byl vlastně ta Artina, že? Ta M40, tam mám vlastně to by mohla být, to, kdybychom dali to M40, to by byl 10. kilíček, krásná damage. Jenom tleskám, prostě 13,90. Ty Amixa prostě fakt vůbec nejsou špatný, klasický Amixa. OK, no a my se jdeme podívat, jak to vypadá na papíře. Má tam za to Emečko, jednoznačný, Kolobanovka, Redley Walters, Orlíkova medaile. A zarefovali jsme tu bázi samozřejmě, největší damážos a top gános, samozřejmostí, sumáru teda 5697 a těch 9 kilíčků, někdy to bylo podle mýho jakože, hele, asi nemám co ztratit, prostě jedu do toho a ono to prostě vyšlo, takže super, STBák tam dal 2,5, VZ to, no, čekali bychom tam o toho trošičku víc. U nich teda udělala práci 140 docela pěkně, na druhém místě no, Buráček, Leopard, ale jinak taky žádná sláva. 34, 33, 27. Vypadá to, že velice slušný chování toho dělá. To ještě aby ne. Necelých 7 kilometrů, nebo téměř 7 kilometrů jsme najeli. Pěkně jsme tam brouzali po té mapě. Víceméně o toho ten led vlastně slouží, že jo? A využili jsme vlastně té mobility, aby jsme tak jako různě napadali z různých úhlů a to se tak jako z různých směrů a to se povedlo. 40 ještě do plusu, krásný násobek, velice krásný násobek, přes 17,5 tisíce XPků, něco přes 11 minut, za mě velice krásný, doufám, že vám se to líbilo. No a budu se na vás těšit zase příště u dalšího videa, po případě streamu. Mějte se krásně a zatím čágo.